V minulé epizodě jsme zachránili tuto svinguru. Jmenuje se Melissa a je to manželka zesnulého detektiva Singa. Vítejte již po šesté ve hře Saw the Video Game. Ne, jsme tady všichni kvůli skládačce, protože nás unesl, zavřel nás tady a dělá s námi experimenty. Ty krávo jedna pitoma, takže pojď se mnou a jestli chceš spolupracovat a jestli chceš přežít v této smrdutý krysí díře, tak kurva spolupracuj a zavři tu svoji nevymáchanou hubu. Děkuji převelice. Snad si tuto epizodu užijeme, i když s touhletou ženskou za naší prdelí nevím, ale podívejte se, jaký si drží odstup, minimálně tak 3 metry ode mě musí být. A půl mozku. No, dokážu si představit Melisu, že tohle to má momentálně v hlavě, jenom polovinu, no. I'm sorry, David. You deserve this. He said if I made it this far, I could choose to leave. I'm leaving. And I am... I'm not sorry. Goodbye. Pa, pa, pa. Míj se krásně a doufám, že zakopneš a spadneš hlavou do žlutého sněhu. Saň jedna. Mimochodem, díval jsem se na druhý díl, protože je i druhá hra, která vyšla o rok později v roce 2010. Jsou tam dva problémy. První problém je, že to vyšlo jenom na PS3 a Xbox 360 a druhý problém je, že k tomu není v tom případě čeština, takže dvojku si asi bohužel nezahrajeme. Schémata plynových nástrah. To se možná bude hodit. Někdy do budoucna na něco, co já vím, uvidíme. Ale dvojku asi natáčet nebudu. Ve dvojce hrajete za syna detektiva Tepa, který jde po skládačkovi. No, ale... Můžeme si zahrát Manhunt, což je jedna z nejbrutálnějších videoher. Uvidíme, jaký bude zájem. Je to od Rockstar Games, to si všichni víte. No a... Já tady mám ještě kousek gábina, já tady mám polovinu gábina, takže asi nepotřebuju z Brusu novou baseballovou pálku, jedině, že by byla podepsaná Pigheadem, to je ten jeho pomocník prasácký, že ano. Kdyby to bylo podepsaný Pigheadem, tak to beru. Nejlepší hra je první Mafie a ne tyhle ty tvoje srance. Feťák, užiješ ještě, anebo už si vykrvácel totálně? Až tady bude někdo, až tady bude něčí noha, tak víme, komu patří. Nebo co to bylo, ruka? Ne, ruka, že viničce si musel ufiknout tu ruku, je jasně. Vezmu si feťácký hřebík a musím a... Vyhrň si rukávy, detektive. Dobře, počkat, my musíme vzít tady tenhle ten ventil. Ne, soukolí, jasně, zase klasický soukolí. To je krásná modifikace těla, ty stříkačky tam. Tak tedy dobrá, tady není nic kromě chcanek a fekálií. Někdo se tady vykálel, byl si to ty, feťáku, nebo kdo to byl? Máme to soukolí, musíme to zase, musíme si zahrát zase na menší větší. S kým, že ano. Takže... MG? To je MC nebo MG? Já jsem magistr. Ale ne ten z prvního Zaklínače, jakože škola. 5 let na vysoké škole magistr, chápete? Dobrá tedy. Baterii mám. Tady mám... skříň z léky, nepotřebuju léky. Kartotéka, hřebík a pojistka. To máme plný, máme to plný ředidla. A je tady další magnetofonová páska, takže
Vytáhněte si penisy z uší a poslouchejte. Počkat, jak never see him again. Tohle to není písnička o Paulu Volkerovi. Když ona utekla a já taky uteču, tak se můžeme kdykoliv vidět potom. A můžeme klidně i randit a chodit spolu a držet se za ruce a čuchat k tulipánům. Nám nic nebrání se znovu opět setkat. Ale jako být Melissa, tak taky uteču, proč by mi měla pomáhat, že? To je trošku nesmysl. To zase bych po ní rozhodně nechtěl. No, tady to můžeme probít, ale prvně to zkontrolujeme. To byla první past, která mě dostala a dostala mě dobře, ty vole. Musím pochválit, tohle to byla dobrá práce od skládačky. Tam to bylo opravdu nenápadný. Nenápadná dobrá práce, skládačko, poprvé tě musím pochválit, to si ti povedlo. To si ti opravdu povedlo. Tak já jsem se teď trošku ztratil akorát. Nahoru jsem ještě nešel, já jsem šel tady, že? Tady doprava, tady to bylo zamknutý, ne, po druhé už se nenachytám. Dívejte se, docela hodně nenápadný popravdě. Zneškodněno, dobrý. Halo, vrať se. Radši to tady uvolníme pro jistotu, kdybychom chtěli před někým brzy utíkat. Ty vole, to je Ezio! To je Ezio, ty vole, co tady dělá Ezio? Nevím, ale Ezio je mrtvej, nech žije Ezio. Ha! Detektive Tepe, ty jsi takový marný člověk, hrozný. Ještě jednou to zkus. Dělej, tak dělej, dobře. Ezio už je mrtvý. Skvělý. Tak, nákupní vozík. Ale Gabin je KO, ty vole, tady je to dobře umaštěný. Ta madrace. Uvolníme i tyhle ty dveře, uvolníme se, nebudeme napijaký jako Melissa a proč je to tak dramatický ta hudba, když už tady Ezio není, aby vytáhl Hidden Blade a podřízl mě? Tak, tohle to musíme rozbít pěstí. Divím se, že tohle nám neubírá životy. Střepy jo, ale tohle to ne. No co, moje klouby jsou naprosto v pořádku. Takže zajištěno z druhé strany. Tam bude nějaký teplomil určitě. A kdo je to? Oh, shit, já se zase protáhnu. Tady určitě nebude moc. Oni to umí? Oni to taky umí. Ale já to zavřu. Ne, ty vole, to je takový debilní to zavírání. Jsi pryč, fízle? Aha, komu říkáš fízle, ty teplomile? Zavři to. Zablokuj to, aha. Tak já mu tady nastražím past, co na to říkáte, ne? Ona tady nebyla, ta past? Ty teplomile! Ty zatracený teplomile, už bouchni! Bouchl. V pořádku naprosto. Hlava dole, to chci vidět. To mi připomíná Battle Royale, myslím tím ten film. Oni měli taky nějaký obojek kolem krku. A kdykoliv pan učitel japonský mohl zmáčknout tlačítko a kabum! A hlava byla pryč. Tak, já už vám na tohle to neskočím. Dvakrát v jedné epizodě ne, to bych si pak zasloužil dislike. My se můžeme napít vody. Ha, ty vole. To je napít se týhletý vody, to je jako sednout si na hajzl na hlavním nádraží. Ani jedno není dobrý nápad, a proč to tak bliká černě najednou? Něco tady černě bliká. Je to docela iritující. To je součást hry. To je součást jeho údajně nejlepší hry. Sprchu si tady nedám. Ještě by tady spustil cyklon B, takže nechci radši. On nehraje podle pravidel. Kdyby hrál podle pravidel a kdyby to byl férový chlap, tak si myslím, že už by mě pustil ven, protože já už jsem tady vyřešil tolik hádanek, že bych si už zasloužil teď už pustit. Protože je to nesmysl. Ostatním stačila vyřešená jedna hádanka. Já jich tady musím vyřešit asi 3720. A pak už mi možná pustí. Hřebík, dobře, tady někdo bouchl.
Podíváme se tady. A Varna, máme tady opět Evu Varnu. Pracovní stůl, a my to můžeme změnit už. Změnit, počkej, nahoru dolů myší, nahoru dolů to nic nedělá myší. Můžeme si vyrobit teď, jo, to je to schéma, který jsme našli, schémata plynových nástrah. Bohužel na to potřebujeme nějakou tam pojistku. A tuhle tu nástrahu nepotřebujeme. Ohlušující nástraha. Pořád bych to chtěl zkusit, no uvidíme. Takže uvolníme se. Ojojojojoj! Hudba stále dramatická. Počkat. Tady už jsme byli, nebo ne? My to celý obcházíme? My jsme slezli dolů. Tady jsme si to otevřeli. Ale k čemu to bylo? Mně se zdá, že já musím využít jiný schody, které byly úplně na začátku. Tady je další nástroj. Počkat, co to je? Jako by se to všechno opakovalo. Ne. Já musím najít ty schody, které tady byly. Oni byly tady ještě jedny, jo, tyhle ty. Mi to připomíná v první Mafii tu misi ve starém vězení. Tam bylo podobné schodiště. Tohle je konec? Ne, tohle je začátek. Protože mám Gabina, jak se uhnul, jak se tomu vyhnul Fetoslav, jako manželkám, když přijdou domů ožralí, v 10 večer a to slíbil, že přijde už 8, do ty vole, my z něho děláme cukrovíčko, tak tato fatalita já už chápu, proč tato hra se taky řadí mezi ty nejbrutálnější, tohleto bylo šílený naprosto. Ta hudba je ale výborná. Tak, jak to tady vypadá a nevypadá? Klasická jednoduchá hádanka. Tady potřebuju akorát, ne, já bych potřeboval tohleto spíše. Momentíček, já to potřebuju takhle, takže tady potřebuju žlutou. Aha, to by nešlo takhle. Musí to být takhle. A tady potřebuju, jasně, tady akorát dám žlutou a je to. Roztáčím hvězdná kola. Správná věc stane z vola. Stolní lampa! Tak to bude asi lepší než paterka, ukažte. Co? Aha, ne. To má sloužit jako zbraň? Nebylo by nejmoudřejší použít stolní lampu, preferovat ji před Gabinem. To by byla osudová chyba. Ale jak to vypadá tady? Tady můžu spadnout dolů, ale tady jsme začínali. Akorát musíme najít místo s tou pojistkou. A nebo si tam máme něco vyrobit. Protože tam jsme potřebovali tu pojistku. Já jsem tady nikde neviděl fuse box. Já jsem tady žádný fuse box neviděl, kde by bylo zapotřebí dát pojistku. S pojistkou tam můžu vyrobit jenom ten nesmysl. Ale že bychom to měli vyrobit, to je otázka. To je nesmysl, vždyť to je jenom další nástraha. Přemýšlím. Je to velký bludíšky, ale nepodívám se na tu mapu, tak podívejte se, jo? Tak to vyrobíme, uvidíme. Ohlušující, to není ohlušující. Je to plynová nástraha. Máme plynovou nástrahu. Takže jsem nepotřeboval tu pojistku asi. Já jsem ztracen. Doufám akorát, že jsem jí fakt, že jí nepotřebuju nikam jinam tu pojistku. A teď už jdu asi správně. Jasně, že jdu správně. OK, takže tady zase bude něco vybuchovat. 201, skvělý. Ten skládačkář už se opakuje. 201, co je tady tohleto? Vypínač použít? To je jedno. 201, otevřeme dveře. Trojka, jasně. Troječka. Tady musíme okamžitě něco najít. Tady je samotka, ne? Tohle to je jasná samotka. Hřebík, OK, ten budeme asi potřebovat. Jasně, že ho budeme potřebovat. Ale my máme jít do 201 místnosti. Co je tohleto? To bude úplně na konci. Akorát já teď nevidím. Nevidím to tady teď.
204. Kde je 201? Kde je 201? Já tady vidím naprostý hovno. Kde je to číslo? 205, 204. Zase hovno vidím, 207, tady není nikde 201. Takže 209, 208. Minuta 25. Času dost, hřebíky už máme. Tady bylo 20, nebo to bylo 207? Tak to asi je 207, no. 207 musí být tady. Tak otevřeme dveře, troječka, opakovaný vtip není vtip. Vzpomínáš na podstatu výstřížek z novin, sorry, teď nemám čas číst. Skládačková truhla, tohle to vyřeším rychle. Tak, teď zase mini, teď zase o něco větší a teď zase úplně mini. Doufám, že mám ještě čas. Pitlík z kousky skládanky, jedna ze dvou. Proč ta hudba je potichu? Zastavil se čas. Wow. Dobře. Remember, vzpomínáš na podstatu pomluvy od Oswalda McGillicuddyho. Policie se zdá být bezradná od poslední oběti skládačkového vraha. Nikdy jsem nic takového neviděl, řekl detektiv Steven Singh. Vypadá to, jako by své oběti znal a sledoval je předtím, než je zabije. Jo, to je takový ten typický úchylák, který se dívá na holky, jak se převlíkají, ale tak na tom není asi nic úchylného, že ano, dobře. Dobře, čas se zastavil. Ale ono to vypadá. Dvojka, to je tady. Potřebujeme ještě jednu část, nějaký ty skládanky, co já vím, hřebík, tady je to jenom samý hřebík. Tak dobře. Tak jdeme dál, další místnosti už asi prohledávat nemusíme, to by byla ztráta času. Tady jsme byli. Počkat, my teď jdeme zpátky, že zase. Turn on the lights. Dobře. Jak se říká v Ostravě, rožnulej jsem. A teď to tady bude pokračovat, ne? Druhý kolo. Hřebík plné, trošku jsem se lekl. Nevím, no, nejradši bych to nechal na soudci a ne na tobě. Najdi další část. V dubovém oddělení. Nechci léky. To je v pohodě, tohle to je dubové oddělení, tady už to není na čas. Takže můžeme být v klidu. Pořád tady ale něco svítí, pořád to tady problikává. Musíme spadnout dolů. Jump, motherfucker, jump, motherfucker, jump. What is this shit? Let me out of here! When I get out of this thing, I'm... You what? Write a story about me. You've already done so much. That is the name you have given me. Your words have changed how people perceive me, regardless of the truth. Now that your words... Blá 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 pane. On měl radši napsat knihu a neotravovat nás tady, neotravovat slušní občany Spojených států amerických. Takže tam je nějaký teplomil, který je připravený zabít každého, který mu nedá jehlu zadarmo. Tak ale počkat, tohle to je úplně nová výzva. Počkat, nemůžu tady dát pasky, nemůžu tady něco někde nastražit. Víte co, já vylezu nahoru a skočím na něj. Budu jako asasin, dám mu jump attack a on bude naprosto bezmocný. Udělej to rychle, fízle, takže ty se necháváš zabít. Dobře, to rád slyším. Tak kde seš? Počkat, střepy. Kde seš ty gigante? Fotoaparát, aha, to víš, že jo. Máme nový schéma, výbušný nástrahy. Tak jo. Musíte to akorát dobře načasovat a potom... Co? Co mě trefilo? On to být nemohl, ale teď to budu já. Aha, dívejte se, jak tím rychle máchá. On tím máchá mnohem rychleji než já. Asi mě zabije, aha, nebo taky ne, protože já jsem rychlejší, I'm fast as fuck, boy, vezmu si teď jeho pálku,
Tak špekoune, nějak se ti to nevydařilo. Dáme si injekci, aha, my už nemáme injekci. Měl jsem tam nějakou vzít v té skřínce, teď zase uvidím hovno. Takže, teď zase nic neuvidím, perfektní. Hudba je moc hlasitá, neslyším nic. Pojistka tady je. Pojistka tady je. Pojištění na pokuty, ale že by tady konečně byly nějaký ty stříkance, to ne. Ani takový velký feťák nemá u sebe stříkačku. Ach, ty jistoty tady už se... Ne! Ty jistoty tady už neexistují žádné jistoty, to je ten problém. Dobře. Kdykoliv teď uvidím zase schránku s léčivými prostředky, tak to okamžitě beru. Ach, okidoki, tady musím dát pojistku. Rozváděč zapnout, přepnout, ne, takhle to musí být. Musí to být zelený. Já už se tady ztrácím. Ano, zase další pojistky, skvělý, já budu pojištěný už na každý úraz. No počkat, já nechci tady tu vodu. Dolů. Tak, no, abych mohl jít sem snad, ne? To dá rozum, no tady jsem mohl tak či tak. Moc to dramatizuješ tou hudbou, skládačko. Odsud jsem přišel. Jo, tady jsou ještě mý krvavý stopy. Ale možná když půjdeme trošku dál. Trubka, nechci sebrat trubku, děkuji. Nikdo se ani neobjeví v televizi? Jsem zklamán. No jo, krásně nám to tady dramatizuješ, ale já bych chtěl konečně najít nějaký ten exit a nějaký to léčení, takže počkat. Tudy rozhodně ne. Na mapu se nebudu dívat, to je pro hňupy. Už se tomu vyhnu. Musíme tady najít nějaký řešeníčko. Řešení, aha, my můžeme vylézt, tady je žebřík, sorry, já moc dobře nevidím, jak mám ty malý životy. Za to se omlouvám. O! Teď zrovna zápalný láhve opravdu nepotřebuju. Opravdu ne. On mi to zas hodí do hlavy, ne? Aha. Dostane jednu ránu. Počkat. Co se to děje? Co ten tady dělá s tou berlí? No pojď. Tref mě, zkus to. Sorry, ale ta tvoje berle je pomalá. Ty vole, tam ten už stává. Já nemám žádný životy a je to 2v1. Tomuhle neříkám férová hra, skládačko. Dívejte se, zase máchne, já se přiblížím a já taky máchnu, no tak tohle to je sračka všech sraček. Tak já zabiju zatím tohodle, ten se stejně nehýbe, hotovo, vyřešeno, jednoho máme za sebou, skvělá rána a teď se trefím já, jo, konečně, nechci tu jeho berly, já chci Gabina, stříkačka se zdravím. Oh, feels good man, feels good man. Tak. Dali jsme si dnešní medicínku, naši nejoblíbenější. Můžeme jít spokojeně dále, když máme medicínku. Jsem jeden šťastný detektiv. Tep. Falsely accused. Křivě obviněn. Jo, mi se zdá, že skládačka všechny křivě obvinuje. On neví, co to je prezumce neviny. To je takový nelegální soudce. Ale skorumpovaný nelegální soudce, to je to nejhorší, co může být. Nelegální a ještě skorumpovaný, ty vole. Tak jo, tady si zase zahrajeme na rotace. Takže zelená bude tady, tady to musíme udělat takhle. A teď už akorát takhle. Něco těžšího by tam nebylo, prosím. A další varna. Tak, co si šéf kuchař švédský pro dnešek přichystal? Nějaký výbušný nástrahy tady vytvoříme, klidně mi to dejte, si se to nebudu používat moc často. A léky si taky radši vezmu, slíbil jsem, že to poberu, tak to taky splním. A čtyřka. Děkuji za stříkačku. Velmi cením. Tady ten kokeš pořád padá na zem. A on stále neutekl a stále si nevzal boty. On už musel určitě tady najít nějakého Fetoslava, který by měl stejný číslo bot jako on, ale ne. On zůstane radši boss. Koupím ti papuče, pičo. Tak, rozváděč další.
To nemusíme přepínat. Ne, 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 musíme přepnout. To se používá asi jenom na ty feťáky, když vás následují, abyste je takhle zabili. Náboj do brokovnice. Thank you very much. Thank you very much. Tak, tady byly nějaký zásobičky. Dneska skládačka po mně nějak moc nejde, popravdě. Počkat, já jsem zase kde? Já jsem zase spadl dolů, tak já jsem... Já jsem to celý obešel akorát. Já jsem to celý akorát obešel dokola, to je naprostá chybička. Já už jsem ztracen. Dneska se opravdu s tím skládačka nemá zlý. Tady jsme už byli nebo ne, já si poprvé použiju mapu, protože tohle to je naprosto otřesný. Vstupní aktuální pozice. Úkol, aha, takže já musím jít rovně, ale rovně jakože tady, počkat. Ne, teď se od... Jo, takže já musím jít sem. Já musím jít po žebříku dolů, tam jít rovně. A tam je finální řešení. Je to tady, dobře, jdu správně. Jo, za těmito dveřmi je pravda. Takže za těmito dveřmi bude na A1 tučným fixem napsáno, že si hňup Jigsawe. Já doufám, že ano, protože to je jediná pravda. I přesto, že pravda je subjektivní a pravda neexistuje, tak v tomhletom udělám výjimku a jako pravdu považuji to, že si veliký hňup. O! Co jsem v Half-Lifeu? Tam byl nějaký headcrab nebo co? Tam byl někdo s dvoumetrovým jazyčiskem, který obmotal kolem jeho noh a přitáhl si ho, nebo jak? Insinuated that we were the same person. I believe that credit should be given where credit is due. You ruined the man's life with your constant insinuations. Words are powerful, Oswald, but so are actions. Jop, teď musíme zachránit Osvalda. Osvalda musíme zachránit teď. Tak, dobře, dubové oddělení, sosnové. Jdeme do duba, ojojoj, tady nějaký Američané pořádali asi barbecue. Ty vole. No, je tady krásně vymalováno. Mě by zajímalo, jestli, jako někdo to určitě musí uklidit někdy, až chytneme skládačku, tak to někdo musí přijít uklidit, nemůže to tady být na pořád. Nezávidím to tomu týmu potom. Od Osvalda McGillicuddy, jo, takže to je on, Oswald McGillicuddy. Bez ostychu reportér píše. Co když na skládačkově případu pracujeme se špatnými lidmi? Co když je skládačka jedním z vyšetřovatelů na tom případu? Co třeba detektiv Tep? Jako hlavní vyšetřovatel zná veškeré okolnosti ohledně případu. Má násilnickou povahu, nehledě na to, co se stalo jeho kolegovi. Dva ozbrojení muži zavraždění jedním chlápkem s nožem? To je nepravděpodobné. Ale je to tak. Takže tady moc nepřemýšlej nad tím. Teď jak už leží na tom křesle připoutaný, tak asi ví už, kde je pravda. Aha, tady byl pan Stropnický a namaloval tady duhu nebo co? Jo? Já jsem ten třetí, který se směje. Mezitím, co dva se perou, já je nechám se pomlátit. Ať pak nemusím bojovat s oběma, chci bojovat jenom s jedním, tak se pořádně mlaďte, kluci. Kluci jení ušatí. Tyhle ty dětský hrátky, jejich to je tak roztomilý. A tady musím, tak už to můžu.
prosím tě, lehni si už navždy. Tak, tak konečně to můžu zneškodnit. Detektiv David Tepp, hlavní vyšetřovatel na případu skládačkového vraha, dnešní noc zklamal. V polapení nyní už slavného sériového vraha, při kterém byl jeho dlouholetý kolega Steven Singh zabit. Jsem si jist, že to všechno o Singově smrti jste slyšeli ve zprávách, ale co asi nevíte je, že dávno před zásahem Tepp nezavolal posily. A aby toho nebylo málo, tak skládačka napadl Teppa ostrým nožem, zatímco na něj Tepp mířil zbraní. Názorně zobrazená Teppova naprostá neschopnost je udivující. Nejdříve ztratí nebezpečného maniaka a pak působivě najde svého kolegu mrtvého. Seberte tomu chlapovi odznak a uřešte šourek. OK. Jak to se mnou teda je? To jsem opravdu tak marný? To je opravdu detektiv Tepp. Tak marný. Ale my jsme ho teda chtěli polapit sami dva se Singem. Nepodařilo se nám to, Sing mezi tím zemřel a my jsme nezavolali posily, no. To vím, to bylo snad i v tom filmu přímo, já už si to přesně nepamatuju, už je to tak 8 let, co jsem viděl první díl, nebo nevím jak dlouho. Takže už si na to nevzpomínám tak skvěle. Ale něco mi to říká, tyhle ty informace. Něco mi to říká. Tak, my máme ještě jednu stříkačku, ještě máme jednu stříkačku, tak to je v pohodě, tam jsme nemuseli vzít tu druhou. No, tam asi nic, tady asi taky nic, prostě vylezeme úplně nahoru. Já tady zachraňuju všechny ty, kteří na mě hážou neustále tučný hejt. Já z toho asi budu opravdu Blade, podívejte se, jak to okamžitě extra rychle přelézu. Říkejte mi muž na laně, sakra. Najdi kombinaci pro vstup do místnosti se skládankou. Kontrolní bod. Dobře, dámy a pánové, já bych to tady kýpnul. 6. satanskou epizodu máme za sebou. A jako vždy, samozřejmě budu rád za každý like a koment. Pořád mě to baví, dneska tady nebyly nějaký extra těžký nový hádanky, akorát jsme bloudili. Ale to zas tak moc nevadí. Další objekt, kterou musíme zachránit, je Oswald. Takže to příště. Budu rád za každý like a koment. Nezapomeňte i navštívit popis videa, je tam obchod G2A, PC hry velmi levně a na stránce Geekbank jsou má trika. Mějte se krásně, masový vrazy a čau.